Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Rok 2014, rok dřevěného koně. Jaký bude nastávající rok dřevěného koně? Rychlý, dynamický a plný aktivity. Nenechte se vyhodit ze sedla a přečtěte si jak na něj. V našem článku na webu se dozvíte jak na to. Odkaz na článek naleznete pod tímhle videem. Hezký den.